Dále se ustavím, vole, tam tam pěšky. Ne? Tak tam není. No, no, no. Tak kolik tam? Kolik to začíná? 7. No, tak o půl osmí. O půl osmí co? A pustě je na o půl osmí tam. A my? Může za 14 dní neděli s dušou na Bohemku. Bylo lepší se nějak očit. Já není jako asi OK. Pro mě je půjde lepší Bohemka, ale než nějaký Stuttgart. To pojedem taky. Já jsem, když jsem před těma x lety byl půl roku v Černilově, tak jsem hrál se selektorem. Dobře, jdou řeknu. Proč se plus a nebez? Dobře, kluci, pojď, jedem, Kostelec! Jeden, pojď! Počkej, počkej! Počkej, pojď na kapio, počkej! Pojď, Lohy! Lohy! Dobře, Šimone, pojďte, jedem! Airbank, že? Kdyby to tady dolmančel, tak to měl.
Čau, David. Čau. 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 Zodpovědně to bereš. Jo. Hele, nějaký panenky, jen pěkně, ale nebojí. To nejsou tě nějaká natisa.
hráli vždycky to vrchno, takže tak to hrál kult. To je škoda. Dole to je škoda. No, to je vůbec není. To je vůbec není. Hejte kufkotiny, co tady hrajete? Dobře to hrajou, výborně. Tak si zase Pavla jednou chytla podívat, pracujeme na chladu, ale super. Jsem zase mají mě spolu přírodinu. Jo, tohle je bílej, ten. Tak zrání mě to. Ty vole. Ty krávo, jak tohle mohlo projít tomu golmanovi. Přesně takhle to mohlo vejít, co mohli jedna nula prohrávat. A už bys to neotočil. Po takovém lepším. Po takovém dlech, no. Přesně. S tím je to lepší. Brdáns. Moc ne, když ty neudržíš. Řekl doma, že jsme malinko zapřít. Ale ono tady teďka kvůli to nejvíjší hrubý. Já jako by mi řekl, že trošku mě lajo. No, nevím, nějaký tyhle to nemusí jít. Je to cítka, plech se mačká. Ale tohle nemůžeš prohrát, vole. Tohle je dobrý, no. To se vůbec neměl poušet. Nebyl v běhu. Ale Vodou se vůbec nemá poušet do takovýhle, vole. On je opuzný, ale je prostě tohle. Celý problém, to nahrává. Thank you.
kámo, když je výhoda, teda nechce na kartu. Rybka tomu chlapu mrka je volnej. Teď už to měl teda fotek. Zase lipučit, no.
Máme mít pořád mý, ne? Co? Příště tak máme mít tak mý, ne? Nevím, má to mít tak skvělé. Máme mít 3 hodiny. Máme začínat jeho. Aha, no. Je to smutný, já jsem na kolejce podíván, že to bylo tak bude, už to řeknu, bude jak ještě lepší, ale to hrála, ale krásná. Máme 3 hodiny. Ta lípa prostě potřebuje to něco do vesnice, to není úplná prdel, víš, ty vole. A víš, čím to je? Lípa vždycky byla ty hniště. No, i Žďár. Ale Žďár. Dobře, Serbo, dobře. Žďár, ale taky mu se bral s tím. Ale tej doby, co ty hniště dělali. To, oni říkají v Kapucianče, to. Je to bylo nejvyšší od 6 hodin a 90. Se přišli a řekli, že ne. To se nespomíná na divizi, jo, ale tě by neměl být to na to byl asi jediný divizní tým, který hrál a ještě je ty vole, to musíš šestí, to máš špatný, tak šestka, jestli to tam dá. Přesně jsem to říkal, přesně, ty vole. To je brzo, Zias, to je brzo. Ty vole. Uši, ale tohle je, vole, je tam ten střed, musíte to! Viděl jsi to, 4 jak zůstali vysoko? No už nemůžu, to bylo tady vyhádí, ale. Jak nemůžu ve 20. minutě? Zatím to je to, musel by víc jezdit ve své. Nech to. Byl jsem pozdě. Tam dáváte GoPro? Ne,
Mamo! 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 Mam
úplně na tohle. To bylo na šlapák na hole. A tam se jednoznačně dneska prostě posuzuje to, že... A taky se posuzuje, ale... Thank you.
Pardubice prostě. Zastavit Honzi, nemůžeš se zastavit před tím soubojem. Tady je to
předám tam to. Dobře, dobře. Thank you.
je to šimítka. To moc nedali doma, vole. To je chvíle. Jak dlouho to trvá, ta lehce? Vidíš, vole, že je to šimíka. A co je to? Každé cinkačka. Ze hřiště odešel hráč číslo 7 Kováčku. Na hřiště nastupuje hráč 4 Kraus Tomáš. Dobrý kam, nemusíte, že tam mají nám zvuky. Jo. Jsi šel mezi uhlovodami. A to tam je napsaný, ten chlas taky má, ty dědce. Je to tam něco rozepsaný. Už šel pryč? Já jsem tu stránku ještě úplně neodebral. Ale nechal ti dvě pila po ránu. Když jsem se nebudu vrátit. Třeba už mi ty kalhoty na to. No tak přes tohle nebylo rukám. A já to jem. Na hubu ty? Na hojní zraní. No. Vůbec nestračnu. Asi 12 000. Kurvě. A má to jeden hák. Vždycky se na to žádný alkohol. Jo. A říkám, tak to je hák. Kolik je na to? Všechno. Co jste mi to dělat? Takový slabý chvilky, člověk zažívá, že čtyři dny, jak já na sebe hražu, to je na depresi, mám. Jsem si říkal, jestli dám dopec, to když jsem to vydržel, to byly mě naši práce neslabý, ale ty sám máš pokůřel. No tak co, přeci nechci brát prášku. To je lepší obendu. Jsem chtěl na to fotbal manažera, no teda, no tak to všem mám. Že nemůžem. Já jsem říkal, že jsem chtěl. No já mimo, že nemůžem, protože já umíraš v neděli. Říkal, že zítra? Ne, říkal v neděli. Protože já říkal, že v sobotu nemůžem, nevím proč. Říkal v neděli. Nehovno, víš proč? Protože on se ptá, jestli dáme zítra, já si můžu, protože nemůžu. Protože já jsem jdu pokud na takové škole. Aha. Proto mě u nás vůbec spí. Vidíš? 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 Vidíš?
Já jsem měl kůru. Já jsem vyboxoval jenom. No tak ty určitě, rozumím. No tak. No tak. Bylo jako opatrně. Opatrně. Jsem to viděl. No to, já tady, když bys to tak, tak bys měl kameru hodně, ty vole. Daj! Dobrý! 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 Tak
Píči, vole, o ten kousek vždycky. Je to vždycky, vole, takhle, takže to skutečně, tak tam je úkol, co dělá, co má dělat. Tak se s nima třeba povídáš u večko a tak, jako ty vole, fakt, co to bude? To je za určitě. Je do Ale ono, Tohle musíš taky kartu, ale... Ale taky se smíš, jo? Třeba,
Ale už
Pořadatel, prosím vás, vyhoďte ty děti. Tam byl furt vole se mnou na tom soustředit, na tom zají. Bylo furt pán, pán. Tam jde spíš jako úbrku.
Odstupuje hráč číslo 11, Rada Matyáš. Nastupuje hráč číslo 13, Drohma Matyáš. Drohma Matyáš.
Jakub.